Do kanálu ČT4, jo, mám tady hráče Ondřeje Mikuše, Radiátora, ale znám ho jako, fakt jakože piča, vole, infielder, takže teď si ho zeptám jako pár otázek, jo, vole, jako, no, pojď do mě. Co, vole, co si dáte za úkol dneska tady s klukmi, jako, vidíme tady všichni kluci vyjeli před dugout a jakože sajou tu atmosféru, jo, vole, takže co bude úspěch dneska? Jo, to je prostě jako totálně jasný pičové, jako jdeme na stavbu, jako jo, vedem 2-0 v sérii, prostě musíme to dneska tady dotáhnout na 3-0, prostě jo, borci žádný, jakože tady nějaký míče povalující se po zemi nic, prostě musíme makročovat plus 100% naplno srdíčko, tady to bije, hrajeme za svůj klub a vyhrajeme. Jo, chápu, jako to, takže 110% dneska, takže nepřipouštíš nic než výhru, Ondřej, tak jako, vole, já nevím, co ti mám říct, jako jak hodnotíš zatím tenhle showtime, tady toho Degeše na dvojce a tak jako bylo, to vypadá takové zmatečné poběhování kolem, ale slyšel jsem, že tahle ta druhá meta tohle klubu je naozaj zkušený hercov, někde to naozaj, na kterou se budeme se dát pozor a budeme se muset vyvarovat na ně. Jo, ale já jsem taky o něm slyšel, je to jako reprezentant bývalý, jako ještě ČSFR drtilo tenhle sport a neměli pálky, jenom nějaký ty lopaty a uzenáče. Jako já zatím hodnotím kladně, jako vole, mají pravky, vole, jako nevím, bude to dneska chtít 110% od vás. Jo, jako prostě, já to říkám, tady to srdíčko, tady prostě to musí všechno, my to máme schopni totálně na drty, totálně na všechny situace, prostě nepustíme, tady v hlavičkách to všechno je a všechno to půjde dneska na to hřiště, jo. Jo, tak jako jak ti děkuji, pičo, vole, jako ať vám to dneska sype, vole, jako na pálce jako v poli, protože jako kurva, dneska by to mohlo vejít, jako jo, vole, jako a pak si jako chystáte něco podniknout, nebo jako rodiny, manželky a tak, pičo. Jo, jako smažky teď se nebudeme o smažkách bavit, to je prostě Ibiza, jedno letadlo pro všechny kluky jsme zamluvili, jdem na Ibizu a jako jdeme to split oslavit, jo. Jo, pičo, díky za rozhovor a ať se vám daří, kluci. Jo.